Takhle bude taky reagovat české publikum, my uvěříme, že jsou tady Plzni, uchodí se ten Plzeň plaza pomůžou! Že chlapci mají za to schůdne a Lukáš bude na chvíli opakování. Lukáši, pojď, pojď, pojď! A žlutá svoboda, teď to si zopakování. Erwin Kacová. Sedm. Sedm, děkuji. Takže Erwin, sedm platných opakování. No a přátelé, teď se máte na co těšit. Druhý nejsilnější muž na světě. Druhý na... Takže Lukáši, pojď si plnit svůj pozvání. Takhle ty si plníš svůj kukovský sen. Nebudu vám napovídat, sami víte, co je potřeba. Pekelné soustředění Lukáše Svobody. Nový chlapec z Vysočiny, 29 let, obchodní zástupce. Když jsem Lukáše viděl poprvé, hned vyhá. Příští disciplíně budeš lepší. Přátelé, 150 kg v každé ruce, neuvěřitelné, neuvěřitelné, 300 dohromady, Lukáši, pojď, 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 zdenku šlapej, levá, pravá. Diváci, teď je to na vás. Lukáši, drž, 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 ještě kousek. Lukáš, to voda. Zajek Henrik, Zendo, pojď, chlapej! Jirko, pojď! Lukáš, Jirko, pojď, jdem, levá, pravá, malý kroky, furt to ne, furt to ne. Drž to! Tak, kamo, Jirka ne, Jirka, jistě! Přátelé, 29 letech, neuvěřitá, Jirko, pojď, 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 Přátelé, 400 kg, 400 kg! Lukáš Svoboda, žádná zázov, Česká republika!
Poslední disciplína, přátelé, pomozte Lukášovi! A jeho jubilejním prvním startu! Lukáš Svoboda poprvé ve svém životě na Champions League. Takže Petr Kušner.